Zdravíčko, minule jsem objevil ten chrám, pouštní chrám, díval jsem se na Wiki, vypadá to zajímavě, půjdu se tam podívat, ale momentálně je noc, s čímž jsem nepočítal, myslel jsem, že hned půjdeme do chrámu, ale ne, stromy jsou zatím pořád tři, protože vlastně od minulé hodinu neuběhl žádný čas, jenom jsem to uložil a nahrál. Tady to je taky OK. Hudba hraje, to často bývá proto, že je ráno nebo večer, právě vždycky jak začne svítat nebo něco. No zkusím rychle vyběhnout a podívat se na měsíc. O, tak to ještě bude noc delší dobu a jde na mě zombie. Ale teď už tu není tolik těch padouchů, právě díky mému osvětlení, doufám, že to je tím. Ale zatím teda budu muset přečkat noc, než se vydám do chrámu. Pojď, pojď, pojď. No jasně. Přišel blízko, nestihl jsem uskočit. Tak. Jak jsem na tom? 32 pochodní a krumpáč a tak dále. Já myslím, že bych se mohl zajít podívat do jeskyní. Trošku aspoň to tam možná doosvětlit. Dokopat. Zkusmu kopnout do nějaké zdi, za kterou budou zvuky. A takových asi 5 minut na to mám, než skončí noc, hádám. Takže jenom taková rychlý náhled. Myslím si, že už mě zase lákají jeskyně, zase trochu akce. Takže bych mohl... Ha. Kde jsi? Zombíku. Zní to jako, že tady. Čekáte tu na mě, zombies? Nebo jste za zdí? Tady si myslím, že by to chtělo pochodeň. Tady už je dost šero. Jsou za tou zdí. No. Jo. Jo, jo, jsou tam. Tak nahlédneme. Maximálně 16 jsem říkal, teď jsem zapomněl počítat, schválně daleko do kopu. 1, 2, 3, 4, 5. Takže asi třikrát takový kopanec, když mám jistotu, že nejsou přímo přede mnou. Takže druhých 5, jestli je to slyšet, těch 16 bloků. Pochodem, teď to ovšem zní zase už odinut. Myslím si, že tady. Oh, zase tak aspoň železo. Nikde nikdo. Tenhle zvuk je, že někde vlezli do lávy nebo něco takového, zombie umírá, dostává poškození. A teď to zní zase. A ještě železo, tak už jsem chtěl odbočit, ale železo si ještě dám. Výborně, výborně, železo se hodí. Ale kam teď, no? Hovořte. Vypadá, že jsou někde nade mnou, pode mnou. Zkusím trochu dolů. Uvidíme, jestli se netrefím. Nebo jestli se trefím. Pozitivní sugestce. Kde jste? Zaměřuju. Mluv. Ještě? Zomboš. Mluv se mnou. Zní to tak jako všude, buď jsou nade mnou, pode mnou, ještě půjdem dolů, to bylo moc, tam je štěrk, tam by třeba něco za ním mohlo být. Štrk, nič, a čo tu mám? Neodpadlo to tady, nevím. Ale je tu světlo a koleje. A jo, mega. Jehle, zombláč. Rožnem si tu. Nazdar, zombiku. Stav se, ne? No tak to je
Parmada, tohle je opuštěný důl, další struktura, tak jako je, ještě je tu železo, pouštní chrám, tak je tu důl, důl je prima, důl je dřevo, jedna z mála míst v podzemí, kde lze získat dřevo, protože stromy v podzemí nerostou, tak já myslím, že tam zkusím vyskočit a nějak mu ublížit, co říkáš zombie, ježíš, vás tu je, tři, to máte možná hýždo. Nebo dungeon, nevím jak česky, asi sluj. Slepení, něco takového. No hezky důl, tam se svítí. Že by tam byla láva, no asi jo. A koleje, ty všechny můžu vytrhat a použít a udělat si vláček a jezdit. No super, tak to máme asi vystaráno na výzkumy. Tohle vydrží dlouho, než se vyskoumá, proskoumá. Zatím je tam slepá větev, tam uvidím, kdyby někdo šel, takže můžu teďka v klidu kopat. A další věc, co je skvělá, co mi teď dochází, je, že tady tohleto, tady ty výstuže, výdřevy, tak tahle ta věc, to je plot, to když rozbiju sekirkou nejrychleji, protože to je dřevěné, tak mám plot. A plot se mi hodí, až budu dělat výběh pro krávy. Budu je chovat venku, protože dostat je někde dovnitř nějakými dveřmi a tak dále, to je vždycky velmi práce, u které se mluví sprostě. A takže budu chovat venku, jenom udělám ohradu a ohradu z plotu a krumpáčem se dají rychle sundávat koleje. Ale ještě kdybych měl vodu, tak je finta, že se to polije vodou a oni odskáčou, ta voda je vyplaví, čímž pádem si neopotřebovávám krumpáč. No, tady je to teda prima. Vyberu si to železo a půjdu se podívat nahoru. Jestli už je den, tak tady máme další možnosti k výzkumům. Akorát si to tady zavřu, ať mi tu nechodí. Je, to jsem nechtěl, nevadí, ať mi tu nechodí zlouní. Tak super, super, to se mi líbí. To se hodí. Vezmu si radši meč, kdybych tu zas potkal někoho. Jo, tady jsou ty dveře, odkud jsem přišel. Zas tam bublá láva. Tak to zkontrolovat. Časem si budu moct vyrobit hodiny, abych věděl i v podzemí, jestli je nahoře den a noc. Teď by se mi to hodilo, nemusel bych, ale podle toho, jak to bliká světle na konci, tak si myslím, že je den. Zatím mi chybí tři kousky sytosti, co? No, výborně, jeden už zas vyrost, uzrál, druhý. Dobrý, zatím je nechám. Co stromy? Čtyři, dokonce v rohu roste strom. Tak cool, cool. Zdá se, že mnohá omezení, která jsem si myslel, že platí, tak neplatí. Stromy rostou v rohu, myš bez hlavy. To jsou věci. No ale já vyrazím do chrámu, což byl původní plán. Zbavím se tady toho. Ježíš, už nemám kam dávat. Plot už není kam dát. Ani koleje. Tak ještě jednu bednu zatím. Kam ji dám? Bednu nelze položit hned vedle dvojité bedny, protože by si systém myslel, že je chci spojit na trojitou a to nejde. Takže si udělám jednu malou bednu, zatím provizorní, žádné dřevo, já nemám dřevo, kam šlo, ha, doufám, že mám něco na sobě, jo, mám, a spoustu. Na bednu potřebuji 6 kousků, takže mi stačí 2 várky prken, ale ne v peci, ne, tady to zkonstruju, tam, tadadam, tak, jedna děbna. Postavím ji zatím zde a už mi chybí 4 sytosti, takže si můžu dát steak. No a vyházím si do ní zase nějaké, rudu bych mohl nechat a no, měl bych, rudu nechám tavit. A rudo, rozstav se tady, kolikže je, 21, znamená 3 uhlí, 1, 2, 3. Tak, co ještě mám a nepotřebuju, to všechno se hodí, pískovec a písek. A tohle to tak.
Co si vezmu s sebou na výzkumy? Ještě se zbavím pískovce. I toho dřeva. Dám si sváču. A zkusím trošku prověřit své zvukové editační schopnosti. Asi následujícím způsobem. Johnny 1, jak mě slyšíte? Johnny 1, jak mě slyšíte? Nazdar Tome, slyším tě OK, co pro mě máš, co se děje? Mám tu zprávy od místního kontaktu, že domorodci porád mluvějí o nějakým pouštním chrámu. Prej je někde blízko tebe, snad někde vlevo od základny, prej tam jsou poklady, ale je tam spousta kostí, mrtvých lidí, je to celý snad zaminovaný, různý pastí, ale je tam zlato, takže možná bys to měl čeknout, hele. Jo, díky Tome, podívám se tam, zkusím si pobrat vybavení a prozkoumám to, jestli to bude moc nebezpečný, tak do toho nepůjdu, ale jdu to zkusit. Konec. OK, takže do chrámu. Tak já myslím, že si vezmu písek, pomocí kterého, aha, nemám písek, já mám pískovce a jiné, ale písek mám tady jenom ten, dobře. Co budu potřebovat? Nějaké ty zbraně základní, písek, klouče mám, já myslím, že to by mělo stačit. Tak jo. Tome, vyrazil jsem. Jdu vlevo, hledám. OK, Johnny. Krav je zatím dost, potřebuji, aby zbyly aspoň dvě, abych je mohl množit. Jejda, právě zmizely kosti po nějakém kostlici, jak jsme na tom s časem, už se dokonce chýlíme k večeru. Tome, seš si jistý, že to je vlevo, zatím, jo, už to vidím. OK. Tak jo. Pojďme na to. Šup. Běžíme. Tak se běhá, takhle se běhá. Jak to běháte? Takže tady jsou ty džuzny podél stěny. Dám si tam pochodeňu někam, kam došáhnu. Tome, vidím to. Jo, nedám si tam pochodeň. Tome, vidím to. Jdu tam. Použiju pískovou fintu. Hele, k čemu se hodí písek, který padá? Dobré, ne? Hop, a teď stačí lopata. Jsem tam pochodeň, ať se mi tu nezjeví. Potvora. Ach, slyším kostlice, to není dobrý, někde zazní. Je tu Tome. Tome, slyšíš mě? Jo, Johnny, slyším tě. Je tu nášlapná deska, to se mi dost nelíbí. Myslím, že ji rozflákám. Čím to zkusím? Krumpáčem. Doufám, že ji to nezmáčkne. Uf, dobrý. Deska je pryč. A je to zaminovaný, říkáš? Jo, Johnny, říkali, že prej zaminovaný. Ukaž. Lopata, co to je? Pískovec, sakra. Tome, vidíš to? 4 bedny. Jo, Johnny, vidím to. Obraz je dobrý. Podívej se pod podlahu. OK. Je to tak. TNTčko, Tome. Kam jsi mě to poslal? Sorry, Johnny, ale to je přece tvůj denní chleba. Ježíš, jak já nenávidím TNT.
tohle to jsou výbušniny. Vybuchuje to asi jako creeper, ale jich tu 9, takže 9x creeper. Kdybych stoupnul na tu desku našlapnou, zle by se mi vedlo. A přemýšlím, jestli do toho kopnu a pokusím se to získat. A nebo se budu bát. Zatím se bojím. Myslím si, že to všechno vyberu a odnosím. Co tu máme? A Tome, jo, jsou tu ty kosti, jak jsi říkal. Takže to všechno seberu. A mám zlato, Tome. Super, Johnny. Diamant, haha, 2 diamanty. A sedlo. S pomocí sedla se dá jezdit na prasat. Další zlato, další diamanty, mega cool, paráda. Mám 5 diamantů, takže mám na krumpáč plus čarovací stolík, přesně to jsem potřeboval. Aha, to jsem sebral, našlapná deska se to jmenuje, takže správně. A ještě poslední, ne? To mám vybrané, 4 byly a já jsem byl ve 4, jsem měl pocit, že jen ve 3. Cool, no ale teď se odsaď zdekuju. Tome, mám loop, vracím se. OK, Johnny. Takže si tu asi vyskáču po něčem nahoru. V jednom rohu třeba. Řekněme, že po hlíně. Za zdí jsou jasně kostlivci. Všecko si to odložím a pak se sem vrátím. Bych se pokusil vzít to TNT, protože TNT se hodí na výbuchy. Kreativní těžba pomocí výbušnin. Ještě jsem měl rozplákat ty bedny. Já se tam ještě vrátím. Protože si můžu vzít tu bednu. Nebudu muset vyrábět 4 bedny. Ten bych kopl do toho TNTčka zatím. Myslím si, že to je bezpečné, ale nejsem si jist. Takže 4 bedny, všecko to tu vybrakuju. 4 bedny, 5 diamantů, 12 zlata, 11 železa, 2 sedla. No cool, 49 kostí, můžu hnojit do aleluja. Tak jo, a ještě jednou nahoru. Odnesu si to všechno domů do beden, anebo si to dám do beden nahoře. To bych mohl. Postavím si tu bedny. Doufám, že ti kostlivci, já už je tma, tak já zdrhám domů radši. Tam si to zkovu, všecko. Nebo ze dřeva, nebo z hlíny, nemusí to být z kovu. A ještě se sem vrátím kopnout do těch TNTček. Když to vybuchne, nepřijdu o věci, ale přijdu o to číslo 26, které vidíte dole uprostřed, což je zkušenost, to taky ještě budem probírat v souvislosti s kouzlením. Tady mám jednoho zombies. Wow, banan! To mi hodně nevyšlo, chtěl jsem mu dát kritický zásah tím, že vyskočím. Tam mě kostlivec asi viděl, ale jsem rychlý, tak snad... A pajonk. Takže mě koupsneš. Už se řítí zase nějaký... A creeper, ale dobrý. Kašlu na vás. Oběhnu to všecko, uteču vám. Tak co, jdete za mnou? Ani ne, stihl jsem utéct dostatečně daleko a oni zase se deaktivují. Tak. Takže se zbavím svého lupu. To, co tu je duplicitně, tak to půjde, ale to, co tu není, budu muset dát do druhé bedny. Spíš bedničky. Takže do bedny dám bednu. Tak. No a zase je noc, takže si myslím, že se půjdu podívat do podzemí, abych získal čas, než bude den, a půjdu zkusit kopnout ty hrdíčka. No jasně, no. Tak, ještě vykouknu, jak daleko je měsíc. Teprve v noci je ještě mladá.
Takže šupky dolů a podívám se zase do toho opuštěného dolu. Ježíš, 5 stromů. Dokonce uzdí a s mezerou 1. Tak to jo. Oni snad nakonec vyrostou všechny. A ubílí nám taky úspěšně vzrůstá. I tady to uzdí. Zajímá mě rohy, ty budou asi nejvíc. Tenhle je skoro v rohu. Takže uvidíme, zatím to roste pěkně, pěkně. Již budu brzy potravinově soběstačný. Sytost mám zase 3 minus, čekám na 4 minus, abych optimálně využil ten hovězí steak. Zombies už tu nevrčí, to byli asi ti v dole právě. Tady teďka budu bloudit, co? Takže tady si to zahážu. Nechám tam pochodeň, aby ta dutina byla osvětlená a nevznikaly v ní záporáci. Ještě teda tím... Oh, teď jsem si přepnul, to jsem nechtěl. Místo pětky F5. Přepnul jsem si pohled. F5 je změna pohledu. Na pohled zvenčí. Tak. Tady by nikdo neměl být, protože jsem to tu zazdil. Tady bych to taky, ať mě to nemáte, zaházel. I když takhle asi ne, tu pochodeň si vemu. Už mi dochází krumpáč, což na výpravu do jeskyní není zrovna vončo. Mám ještě druhý, jasně. Tady je to divně zazděné a tady by mělo být, ne? Aha, tak to jsem si možná zazdil. Ten vchod tady. Jo, tak to jsem špatně pochopil. Naopak zazdít musím teda tohle. Tak. Dobrý. Nikdo se tu nezjevil. No a já si tu asi v klidu zatím nebudu to moc hrotit a jenom si tu pokopu tohle dřevo. Z toho dřeva rovnou padají desky, takže se nemusí pak konvertovat dřevo na desky a tohle je prostě hned paklík desek. Pavučina. Pavučina je zpomalovač. Když ležete do pavučiny a vyskočím do ní, tak ona vás zpomalí. Je to jako pohybovat se v nějakém husté kapalině, což je problém, když chcete bojovat s příšerami. A pavučiny se dají mečem rozsekat a vypadne z nich vlákno. To samé co z pavouka. Budeme-li mít dost vláken, tak můžu vyrobit vlnu, která se normálně dělá z ovcí, ale když nejsou ovce, dá se vzít několik vláken a udělat z nich vlna. A když je vlna, dá se vyrobit postel a v posteli se dá přečkat noc a člověk nemusí vlastně čekat na ráno, lehne a noc uběhne hned. Plus ještě to má další důsledky, které snad později ohledně toho spawn pointu, tedy místa, kde se člověk zrodí, když ho zabijou. No vlastně proč to nechávat na později, prostě když se vyspíte v posteli, tak se vám ten spawn point, místo zrodu, přesune tam, kde je ta postel. Takže můžete se vzdálit od toho výchozího bodu, kterého já zatím pořád se můžu odejít daleko, tam se vyspat v posteli a když mě zabijou, tak už se neobjevím tady, ale tam u té postele. Ještě to má ten háček, že ta postel se nesmí zničit, když se v ní vyspím, pak ji zničím a pak mě zabijou, tak tam není ta postel a on se tudíž počítač mě tam nemůže zrodit a zrodí mě zase na tom původním místě zrození, v tomto případě tedy tady. Jo, existuje prostě původní bod zrození, original spawn point. Pak existuje ten spawn point, který je jakoby postelí vyrobený. A pokud nelze se zrodit na tom postelí vyrobeném z nějakých důvodů, není tam postel, je tam nějaká kostka vlastně, není tam vzduch, celé je to zastavěné a podobně, tak se použije ten originální bod, původní. Beru všecko, čistím chodby. Tož bluňkání by mohla být ta láva, která osvětluje
přede mnou tu část, protože jsem tam nebyl, těžko tam může být světlo z mých loučí. Vlastně louč, už to vidím, vlastně i v těch zapomenutém, jak se to řekne, opuštěném lomu, jsou i opuštěné louče vlastně. Takže to nebude hlavat, tady je docela uhličko. Seberu ho a půjdu se podívat nahoru zase, jestli bych tam šel dočistit ty TNTčka. Pojď. Tady si useknu pavučinky a možná mi to hodí. Myslím, že potřebuju asi 9 těch plný ten výrobní blok, ve kterém se skládají předměty. A zombík je tak moc, myslím si, že to budou mít hnízdo a to je dobře, to se dá zajímavě využít. Ježišmarja. A slyším, je tu pryč, tak pojď dolů. A stihl mě střelit, brcha. A už si můžu dát steak, už mám zase 4 hlady, aspoň začnu uzdravovat z těch 4,5 srdíček, co mi chybí. Tímto mi došly steaky a tímto se vracím nahoru. Tentokrát si to zabarikáduju hlínou, to líp poznám. Meč do ruky, host do domu, už se uzdravuju, ještě jedno srdíčko. Dobrý, jdeme dom. Šup, šup. Nahlédneme opět do pěstírny, zraje to stále víc, zlaté klasy se vlní ve větru, který tu není. 3-5 stromů, no, to jsou pořád ony. Tlaková vlna, ojej, jak se dívám na audio editor, tak tam ta křivka je řádná. To budu muset pak stlumit, to je úplně na doraz. Jo, nejdřív do téhle bedny, co půjde. Kolik má? Mám 17 vláken. 2x9, já jich potřebuji 3 ty vlny. A kdyby jich byly z 9, tak to je 3x9, 27. Takže ještě 10 vláken bych potřeboval. Dobře. Tady teda vyhážu zbytek. No a jelikož nechci zemřít se všemi těmi věcmi, tak já se jich zbavím prostě všech. No všechno, potřebuju něco, abych se dostal dolů, nějaký ten. Takže se zbavím všeho, nechám si jenom v zásadě hlínu, kterou a lopatu, tu horší, tu poškozenou, abych mohl. Aha, hlínu ne, třeba písek na sestup, tak. Abych to tam mohl dostat zase zpátky. Tak a teď jdu teda s prázdnýma rukama za deště a tupka. Ježíš, hned tupu, já nemám meč. Lopatou ho zkusím udolat. Asi mi tu boukneš a uděláš díru, pojď radši sem, před barákem díru mít nechci. Pojď. A tupuje se bouká. Tak vyzbírám kostky, ale kytičku mi tu vytěžil jednu. No a mám tady žuznu, do které budu padat. Medík. Tak jdeme pro to klientičko. To jsem zvědav, asi vyletím do vzduchu, spíš ne. Přestal déšť. Finta je, že na poušti neprší. Když se postavíte na kraj pouště, tam, kde možná to bude tady vidět, jestli tady prší, tak uvidíte déšť, který přesně přestává nad pouští. Jo. Lokální déšť. Na poušti neprší. Tam, kde je tráva, prší. A prší. A neprší. A prší. A neprší. Tady je ta studna, která je taky poměrně vzácná, že jsem ji našel zrovna. Mám tady asi přívětivý svět. Tak jdem. Slunce není vidět, když prší, takže to je opět další důvod mít hodinky, protože pak člověk, i když jsou mraky, tak ví, jak je na tom.
Hodinky a kompas vyrobím. Mám vlastně už teď ten rudit, ze kterého... Ojojoj, to je ten malý zombie. Baby zombie. Bych řekl podle zvuku. Jsi tu někde? Wow, tu je. No, lopatou. Lbečku. A ještě jeden, tak to je prýma. Oni odnikud vylezli, jak jsem to tam vyloučil. Aha, tady totiž vidím, že se snad otevřely nějaké dveře, které jsem předtím neviděl. Tady jsou celé ty, a tohle je vlna oranžová, kterou si vezmu, protože se hodí na označování třeba různých jeskyních tras. Kde jsou? No snad tam za mnou nenaběhnou někde dolů. Tady se to všelijak asi pootvíralo po meloupeži nebo tak něco. Nevím, nevím. Nebo jsem je přehlíd tam ty boční cesty. A tady vlastně zůstala, tak to jenom můžu se prokopat do kůl. Tak a okamžik pravdy. Dokopnu do TNT. Kulku. Tak jo, paráda. Budu mít TNTček 9. Paráda. Tak jo. Ještě pak bych tu mohl zajít stejně to tu celé vytěžit pískovec a ty další matroše. Všechno to tu vykrást. Ano, ano. Zase už mám 4 hlady. Možná zkusím nějaký chleba udělat z obilí. Aaaa, blbec! Au, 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 1,5 krvíčka mi bylo. O, jak. Ach, jo, dobrý, no. Au, au. Ještě, že to TNTčko není citlivé na náraz. Taky mohlo vybouchnout v kapse. Že jsem vstoupil do té díry, jsem věděl v tu vteřinu, kdy jsem do ní stoupnul, blesklo mi hlavu, tam je vlastně někde ta díra a už jsem fičel dolů. Naštěstí ta výška nebyla tak vysoká, aby mě to zabilo. Jinak bych se tam rozprsknul, to by bylo hezky ironické, že... No, ironické tak úplně ne, ale bylo by to paradoxní, či jak, že... Teda jsem přežil kopání TNTček a nakonec jsem spadl a zabil jsem se tak a už nemůžu běhat. Když mi klesne sitost pod nějakou úroveň, tak už nejde běhat. Už máme jenom 3 sitosti. Tak už běhat nemohu. A už jsem skoro doma. Sklidím obilí a opuču chleba. Tím se dojím a bude to. Kolik vlastně? A 33 minut, tak myslím, že se dojím a ukončíme díl. Leží tu, postruhou, pojď, šipy se hodí. Ještě jsem nepoužil luk, co? Hlavně, že ho mám a sbírám šipy. Už jsem ho dávno mohl používat, akorát na něj zapomínám. Dalším projektem taky bude přestavba průčelí tohoto domu pískového. Prosklím to a udělám to nějaké efektní. Takže vyprázdním. Co patří sem, půjde sem. Už nemám, už mám 64 kostí, už nemám kam dávat ani. No, vlastně. Další kost tady. Klientička. Zpátky si vezmu ty moje nástroje, šípy, sypky, louče, luk. Trošku toho uhlí. Teď už tahat sebou nebudu. Truhlí, jasně. To všechno zásadně můžu nechat už. A něco si přidával jsem ještě z těch běžných věcí nedával. Mám 10 kusů pšenice, to je dost málo, myslím, že ještě půjdu sklídit. Zkusím sníst jabko. A taky možná vám ukážu, jak funguje paloučí oko zajímavě. Tak kolik mi dá jabko? Tohle nemám ho. Jablčko. Takže chybí mi 3, 6, 7. Dalo mi 2, aha. Takže ještě 2 od jabka. Tak. No a finta s pavoučím okem je ta, že pavoučí oko mě sice otráví, což znamená, že mě bude ubývat život, ale neměl by ubít pod ten poslední půl dílek, pokud se nepletu, doufám. No a za to mě nasytí, takže když se mi povede pomocí těch očí se nasytí, takže budu mít plnou sytost,
tak to nevadí, že mě otrávili, protože se začnu uzdravovat díky té plné sytosti. A nebo teď zemřu, tak uvidíme, pojďme. Jeden, dva, tři. Jo, drží to poslední půl. Když se podívám do toho, tak otrava končí, ona běží na čas. A když mám plnou sytost, tak si mi začne zase teďka přibývat. Teď to dobrý. Tak jsem naplno. Jsem ready. Já myslím, že teda ukončíme tento díl. Takže mějte se.